Takže navazujeme dalším večerem poezie, a to je večer na téma Karel Hynek Mácha. Mám tu poslední vydání jeho Máje a za sebe můžu říct, že to je prostě básník, který mě oslovil. První, kdo mě oslovil, byl František Gelder a druhý byl Mácha. Bylo mě 16 a šel jsem do kolen prostě. Ale já myslím, že chce to pár vět o Máchovi jako takovém, takže bych poprosil Kamila Prince. Tak pro mě Mácha takové zjevení, dá se říct, ale je takový vlastně prorok až rimbaudovského typu, takový ten vidoucí, že zatím, co tady probíhaly, je vlastně poměrně utilitární tahanice o vlastenectví a poezie byla vlastně otrokem politiky a nějakých filozofických myšlenek, tak Mácha, jakožto taková předzvěst lartismu, se odhodlal postavit estetiku a umění na první místo, bez jakýchkoliv služebních dalších konotací a různých dalších vagónků, které vezly nějaké závaží, které stahovalo vlastně tu poezii, de facto umění někam do hloubky, tím pádem ta poezie mohla tak říkajíc metaforicky vzlétnout. A pro mě Mácha zjevení takové osobnostní. Samozřejmě všichni známe deníky Karla Hynka Máchy, že i zlí jazykové by mohli tvrdit, že vlastně to byl až skoro psychopat a vlastně tyran, že víme, co všechno dělal Lory. Ale ten deník nikdy měl být, to si psal pro sebe, no? Samozřejmě. Ale na druhou stranu vlastně tady v tom oxymoru, v tom kontrapunktu vlastně toho poměrně sadistického až jako drsného člověka s rozhervanou psyché, která hrozně milovala a chtěla vlastně tu ženu pro sebe, protože já tam vidím nejenom pochopitelně jenom nějaké to zlo, ale vlastně tu velkou vášní a lásku, tu žádlivost, on vlastně žádlil, protože on miloval. A pak vlastně ten kontrapunkt Máchy jakožto básníka, který dokáže bravurně zacházet se slovem. Podle mě, kromě snad Ottokara Březiny, není vlastně v české poezii jiný básník, možná ještě Karel Hlaváček místy ve sbírce Později Krám, který tak bravurně zacházel se slovem, když to nebyla pouze semantická, semiotická stavebnice, které chtěla něco komunikovat, ale zacházel s tím jako z matérií, jako vlastně s takovou manou až nadhmotnou. A proto tady zůstal s námi a jsem rád, že jeho odkaz nebyl zapomenut. A cením se jakožto umělce, člověka i vizionáře, co se týče dalších potom uměleckých stylů, tom predekadence, dekadence nebo částečně trošku nihilismus, částečně existencialismus, vlastně všechno tam bylo. On to viděl, napsal to a vlastně pak se to zrealizovalo. Tak to bych připomněl Boženu Němcovou, která prohlásila, já nejsem z tohohle století, já bych se narodil o 100 let později, tak Mácha obdobně předpokládám, že to tak vnímáš stejně jako, určitě, že předešel svou dobu. Dobře, děkuju moc, to bylo krásný a poprosím bych tě, jestli bys tam přečetl tady nějakou básničku, záleží na délce, délka je podle tebe. Já přečtu krátký úryvek prvního intermeca. Trošku nahlas, možná. Půlnoc. Krajina. V rozlehlých rovinách spí bledé luny svit. Kolem hor temno je, v jezeru hvězdný kmit. Nad jezerem pahorek stojí, nad něm se sloup s tím kolo zdvíhá, nad tím se bílá lebka míhá. Kolkola duchů dav se rojí, hrůzných to postav, zbor se stíhá. Zbor duchů. V půlnoční ticho je dobách, světýlka bloudí po hrobách. A jejich modrá mrtvá zář svítí v dnes pohřbeného tvář. Jenž na stráži, co druzí spí, o vlastní křížek opřený, poslední z pohřbených zdedlí. V zenitu stojí šedý mrak a na něm měsíc složený.
Vstrhaný mrtvý strážce zrak, i v otevřené huby, přeskřípené svítí zuby. Děkuju. No, já jsem si nechal ten hlavní špek, že jo, já si přečtu tady úvod Máje, který jsme se jako děti učili nazpaměť ve škole a moc jsme to nechápali, že jo, ale je to taková poezie, že já si to nemůžu nechat těch prvních pár veršů ujít. Byl pozdní večer, 1. máj. Večerní máj byl lásky čas. Hrdliččin zval ku lásce hlas, kde borový zaváněl háj. To nám vždycky ve škole vysvětlovali, to zaváněl, jako co to vlastně je. O lásce šeptal tichý mech, květoucí strom lhal lásky žel, svou lásku slaví k růži pěl, růžinu jevil vonný vzdech. Jezero hladké v křoví stíních, zvučilo temně tajný bol, břeh je objímal kol a kol a slunce jasná světu jiných bludilo blanketnými pásky, planoucí tam, co slzy lásky. Děkuju za potlesk, byl vážný. No a teď bych požádal ještě tady paní galeristku Jiřinu, aby si namátkou zprostředka vybrala a přečetla prostě, co jí zaujme. Tak namátkou jsem se dostala do krásně zarámované básně, chci jenom ukázat ještě tu ilustraci kolem od autorky Míly Firstové, jestli to říkám správně. Připomínám zase, že to je slavná autorka, která se proslavila s ilustrací tohohle Máje, nejdřív v zahraničí, to vyšlo myslím v Londýně, a pak teprve se to dostalo zpátky do Čech a je jako na těch ministerských postech nebo na těch velvyslanských postech je velice jako diskutovaná a ceněná. Taky mi chcete přečíst takto namátkou vybranou báseň. A je to už je mach. Klesla hvězda z nebes výše, mrtvá hvězda, silný svít. Padá v neskončené říše, padá věčně věčný byt. Její pláč zní z hrobu všeho. Strašný jekot, hrůzný kvíl. Kdy dopadne konce svého? Nikdy, nikde, žádný cíl. Kol bílé věže větry hrají, při níž si vlnky šepotají. Na bílé zdě stříbrnou zář rozlilaš bledá lůní tvář. Však hluboko u věží je temno pouhé, neb jasná, měsíce světlá moc, uzounkým oknem u sklepení dlouhé, proletší se změní pološerou noc. Výborně. Tak, děkujeme. Já myslím, že pro tuhle chvíli by to chtělo střih.